Dovolte mi, abych vás přivítal na zápase 18. kola Fortuna České fotbalové ligy a budeme sledovat zápas mezi Štěchovicemi a Slaviem Vyšehrad. Dnes se tak jedná o zápas mezi aktuálně 9. týmem tabulky, tedy Štěchovicemi s bodem 27 a Vyšehradem, který je na 6. místě a bodů má 29. Nyní se staví obou mužstev, nejprve hosté, FC Slavoj Vyšehrad, prvence s číslem 1, kapitán Jiří Havránek, s trojkou Petr Václavek, se sedmičkou. Pustíme minutou ticha pány Josefa Pešiceho a Václava Brunu. Pan Josef Pešice zemřel ve věku 67 let dne 18. prosince 2017 po dlouhodobé nemoci. Byl štěchovickým odchovancem a ve Štěchovicích žil. V jeho bohaté kariéře prošel hráč jako Slavii či Spartou a jako trenér vedl chvíli i seniorský národní tým. Ještě před svým úmrtím se věnoval reprezentaci do 21 let jako poradce. Pan Václav Bruna zemřel v pátek ve věku 70 let a patří mu velké poděkování za věnování se štěchovické mládeži. Oh,
na to řekl, tak v půli máme víc 2-0, nedáme góly, takže pro nemohoucnost útočníků a gólových šancí, co nedáme, tak prostě půle skončí 0-0 a pak se porazíme vlastní chybou a dá to komentovat. Já to můžu zhodnotit jedině pozitivně, krásný jarní vstup do soutěže. Samozřejmě těžký zápas, my jsme věděli, že Vyšehrad už by nás chtěl porazit, dvakrát jsme na Vyšehradě vyhráli na jaře na podzim, takže jsme věděli, že asi prostě ten zápas nebyl jednoduchý, první půle tomu nasvědčovala, to byla taková přetlačovaná šance, takový pološance na obou stranách a v podstatě si myslím, že to rozhodl hlavně Lukáš Novák, který prostě chytře si udělal ze svojí váhou kličku do vápna, obránce nemohl jinak řešit, než mu tam nechal nohu, jasná penalta. A pak už to byla jenom otázka prostě hrát na breaky a dobře bránit, což kluci všechno splnili, je to s nulou a jediný škraloup je, že nová akvizice, že jo, Martin Štěpanovský, zranění píchlo ve svalu, tak to nás asi nejvíc mrzí z tohohle zápasu, jinak všechno super.